Tak takhle to vypadá, když vám zamrzne host. Takhle to vypadá, když odejde. Já se vás chtěla jenom upozornit, že si ještě povídáte, že vás někdo neslyší. Jít trošku do bílého pole, aby se vám srovnala hlava, aby byla kompletní. Tak, ne, tak, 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 no teď jste, ne, ne, ne. Ještě kousek se tam nějak jako tak, tak, tak. No, ale jo, možná trošku blíž, když budete sem ke mně, tak a trošku doprava ke mně. Je těžký s váma, vy furt modráte, tak, super, nehybat se. A povídat. Já jsem se musela smát, jak jste tam říkal, to je tohleto, tohleto. Znáte Na samotě u lesa? Já okamžitě se mi vybavila ta scénka, Tomáš, hřebíky. Tohleto, tohleto.